Děkuji, paní místopředsedkyně. Já mám dneska smůlu, že já interpeluji ministry, kteří tady nejsou přítomni, nicméně třeba některá ta témata díky tomu posuneme dál. Že já interpeluji ministry, kteří tady zrovna nejsou. Pavel Blažek tady není. Tak nevím, co tady tak na mě kolegové máváte. Ta interpelace se týká takzvaného chráněného účtu, což je věc, kterou jsme koalice opozice přijali v minulém volebním období a vznikla taková neformální dohoda, že v momentě, kdy ten počet těch klientů bude nízký, kteří si tedy založí ten chráněný účet, který je chrání před tím, aby exekutoři šáhli na peníze, na které nemají nárok, takže se udělá nějaká revize toho, co je důvodem toho nižšího počtu, jestli třeba nějaká složitá administrativa a podobně. V tomhle tom si sypu trochu popel na hlavu, že ten senátní návrh toho vzniku chráněného účtu byl přece jenom jednodušší. My jsme nakonec schválili tu sněmovní verzi. Takže můj dotaz na pana ministra spravedlnosti je, jestli ministerstvo spravedlnosti má nějaká čísla, jestli se tedy připravuje nějaká revize, aby ten institut chráněného účtu nebyl jenom de jure, jako v paragrafech, v zákonech, nebyla ta teoretická možnost, ale v praxi, že se to potom nevyužívá. Tak k tomu směřuje ten dotaz a já se ho pokusím zopakovat i za přítomnosti pana ministra spravedlnosti. Děkuji. Děkuji.